Dobrý den, Honza Rybář, zdravím vás a vítejte u dalšího kousku našeho průletu editačním programem Polar. A v tomhle díle se podíváme na věc, která je opravdu velmi, velmi oblíbená. A to je záložka, která se skrývá zde pod názvem Retouch, neboli retuš. A pojďme si to ukázat tady na té dámě, kde se tady sluší poděkovat firmě Olympus, při jejíž akci tahle ta krásná fotka vznikla, a snad se tady nebudou hněvat, že na ní ukážu to, co vám ukázat chci. A teď připomínám, jsme nejen v Polaru, ale i té verzi Polaru zdarma, čili tady ta obrovská výhoda je, že s tímhle se dá hrát, aniž byste testovali svoji peněženku. Čili připomínám, jsme tadyhle na levo v záložce Retouch. A jak za chvilku uvidíme, jsme schopni poměrně překvapivě dobře upravit tenhle portrét. Ale aby nám to fungovalo, tak se musí stát to, co tady vidíme na té obrazovce. Ten počítač to musí najít sám, ten obličej. Vidíte to? Já z těch vzorků, které jsem si sem natáhl, tak aniž bych cokoliv dělal, stačí jenom otevřít ten nástroj Retouch, tedy tu hlavičku tady vlevo, a on si takto najde to, co si najít má. Pokud tam ten obličej není, nebo pokud ho neobjeví, tak se tenhle ten obdélníček nezjeví. Proč je to hodně důležité? Protože na mnoha kurzech, které jsem dělal při příležitosti tohohle softwaru, se nám občas stalo, že ten software prostě nechytil ten obličej. Hodně se to dělo třeba u Windows. Prosím, pokud se to nestane, pokud vám jaksi defaultně nenaběhne ten obličej, tak je zde možnost add face, jako dodat obličej, kdy vy ten obličej označíte manuálně. Je to dobré, může nám to pomoct, ale zase moje zkušenost bohužel je taková, že i když to uděláme manuálně, tak potom ten software nedokáže tolik věcí, které by dokázal normálně. A teď ještě jedna drobnost. Teď tady, aby nám to fungovalo, tak se nám označil obličej a já teď do toho obličeje kliknu. Je to trošku neintuitivní, protože zase vím, že spousta lidí tady začne za něco tahat a něco opravovat, ale ne, prosím, pojďme takto. Jenom jsem klikl, viděli jste do toho face, můžu to ukázat ještě jednou, abyste se mi nestratili, čili tohle to je, takhle to vypadá, tohle odklikneme, face, obličej je zde, klikneme do obličeje. Tak a otevře se nám tahle nabídka. A je tady těch možností bohužel až trošku moc, já někdy žartuju, že lidem zakazuju, aby si s tím hráli, ale zároveň jsou tady i nástroje, které se používají opravdu od pradávna a dokonce i já jako konzervativní fotograf, řečeno s nadsázkou, vám nebudu bránit v tom, abyste si s tím hráli. To nejcennější asi je zde v záložce skin, tedy pokožka. A my jsme, pokud byste tedy uznali, že by se to mohlo hodit, bychom mohli dokázat třeba tu pokožku trošku vyhladit. Vidíte, samozřejmě tady ta dáma to nepotřebuje, ale když bychom už si s tím hráli, tak proč ne? Jo, vidíme, že zde je možnost vyhladit pokožku. Stejně tak je vážně dobré hrát si s další možností Eyes. Pořád jsme v té zóně, kterou vám dovolím a nebudu se příliš vztekat. A v zóně Eyes, tedy oči, najdeme zase nástroj, který je takovým fíglem platným opět po 50 let, že chceme-li fotce zvýraznit jaksi celkový efekt, tak překvapivě hodně se toho stane tím, když zesvětlíme oči. Já takhle ty oči zase zesvětlím trošku víc, než bych činil normálně, přes tady to šoupátko Brightness, tedy jas, a zároveň do toho takhle, jestli dovolíte, pustím ještě Clarity, tedy zřetelnost. A pokud já bych teď to srovnal s tím, jak to vypadalo předtím, tak vidíte, že opět těch pár doteků, jo, tohle je ta původní fotka a tohle je ta nová fotka. Jen se na to podívejte a zkuste mi uvěřit, že vážně to, že zrozsvítíme oči, té fotce prostě dramaticky pomůže. Nechceme to moc přehnat. Je to často, že lidé zajedou příliš daleko a to je velmi často důvod toho, že na první pohled zkušení borci poznají, že ten retušer tedy nebyl příliš šikovný. Jo, vidíte, že když to přeženu, už ta dáma nevypadá příliš hezky, za což si ji takto na dálku omlouvám. A ještě jednou děkuji Olympusu za možnost vyzkoušet jejich techniku a použít tuhle fotku. Tak,
Tohle je vážně to zcela klíčové, co se nám může hodit. Ale proč já se vždycky bojím toho, že tady lidé začnou trochu blbnout, to je například, kdybyste si všimli, že je tady taky záložka iSize a takhle tady s ní začali provádět nějaké psí kusy. To prosím, opravdu nedělejte. To myslím, že by nebylo úplně dobré. Samozřejmě můžeme si ukázat nějakou další fotku. Je to zase tedy ukázka, zase vlezu do Face. Opravdu ukázka toho, co ten dnešní software umí. Jo? Kdybychom tady té dámě z barmy chtěli trošku vyhladit vrásky, mohli bychom být. By se asi na nás hněvala. Ale když se vrátím sem k těm očím, tak prostě mě to někdy přijde až neuvěřitelné, co tyhle ty softwary zvládnou. Prostě můžeme zvětšit oči, zmenšit oči a samozřejmě můžeme se podívat i sem nahoru do záložky Face a můžeme třeba snížit ten, nebo rozšířit, zúžit, rozšířit ten obličej. Prostě těch věcí, které se nám tady můžou dít, dáma tady promine, snad mi to nebude vyčítat, je tady opravdu hodně. My téměř jsme schopni se tady postavit úplně nového člověka, kdybychom chtěli. Ještě jednou to tady možná ukážu na trošku praktičtějším příkladě, znovu vlezeme do toho Face, tadyhle máme pokožku, už jsme trénovali, nevím, jestli jsem to trochu nepřehnal s tím vyhlazováním, ale budiš, Ice, do toho sát nebudem a podívejte, kdybych tady sáhl do nose, tak zase jsem tady schopný dělat takovéhle nějaké hrůzy, ale opakuju, prosím, pokud možno to nedělejte, myslím, že by to nemuselo dopadnout dobře. Hodně zajímavé věci nás čekají v záložce mouth, tedy ústa, kde můžeme například, bychom mohli zvýšit sytost rtěnky nebo něco podobného. Opět, já to teda dělat nebudu, ale může vás to zaujmout. A z hlediska technologie je tady opravdu děsivě zajímavé šoupátko smile, tedy úsměv. Opět, prosím, nedělejte to, ale vidíte, jak je neskutečná ta technika, že nám opravdu dovolí nasimulovat jaksi úsměv této dámy. Tady, když bych to přehnal, tak to už bude strojené, ale já zas z kurzů mám hodně rád tenhle ten příklad nebohého, tedy spokojeného, ale z hlediska kurzů a testování nebohého mnicha. Tady jenom vyretušujeme nějaké minulé úpravy. A na něm ta aplikace po pokynu Smile je opravdu neuvěřitelná, protože tady to vážně není vidět. Jo? Smile, úsměv, když zajedu do plusu, ještě ho tak nemůžu nazvětšovat, a to, jak si ty rty se skrývají ve vousech, tak vidíte, že já tady prostě jsem schopný takhle zajedet do plusu, takže to opravdu téměř není vidět. A dokonce můžu zajet do mínusu, což je taky zvláštní, a kdybych tak tohle to je nula. A takhle jsme v mínusu a ten pán vypadá, že vážně neví, co se sebou. Takhle, když zabereme, tak se ta je takový nejistý, rozstává. Tohle je původní fotka a tady ho dáme do plusu. Připomínám, já při reálném použití bych použil možná vyhlazení pleti a nějaké fígly s rozsvícením očí. Jo, to rozsvícení očí je vážně něco, co překvapivě hodně fotkám pomáhá. Ještě jeden příklad si můžeme ukázat, tady šaman v barmě. Samozřejmě u tohodle typu obrázku já bych nikdy žádné úpravy nedělal. Jako při reportážním focení ta ambice má být vyfotit zejména toho člověka tak, abyste na to nemuseli moc sahat. Čili zesvětlovat šamanovi v barmě oči bychom nedělali. Ale zase, když se na to podíváme z tréninkových důvodů, tak podívejte brightness, zesvětlíme a clarity. A když porovnáme ty dvě verze, tak vidíte, že ty oči najednou se stanou takové démoničtější a výraznější, ale opět ony byly výrazné již předtím, čili to jest jako pouze ukázka toho, co všechno se s tím dá dělat. Čili zopakujme to tedy, pokožka je skin, je jasná, face, kdybychom snad chtěli zužovat či zaširovat, no nevím, oči jsme si ukazovali, prosím, eyesize, vážně ne. Nos si neumím úplně představit, proč bychom někdy měli někomu zmenšovat či rozšiřovat nos. Bereme to tedy spíš jako ilustraci, zejména v kontextu toho smile. Ano, kdybyste chtěli snad bělit zuby, také můžete. A já na téhle fotce vám chci ukázat ještě jednu věc, která je poměrně nová, která nevždy byla v
tomhletom softwareku, já jenom teď jsem tady v záložce Face, tady to takhle odklepnu a vrátím se do té defaultní nabídky. A tady vidíme, že tady máme funkci zvanou Remove Spot, to jest nějaké čištění. A to se může ukázat býti docela užitečným, třeba kdybych si řekl, že šamanovi tadyhle vyretušuji tuhletu vrásku nebo mateřské znaménko. A podívejte, jak to funguje. Tady máme dva kruhy a v tom menším kruhu se zrcadlí to, co já nastavím do toho horního. Čili já takhle pokynem myši bych mohl teď tady nasimulovat opravdu šílené věci, ale mně v zásadě půjde o to, abych já takhle ten kroužek ještě zmenšil, opravdu, a řekl si, dobře, a já tam chci, aby tam bylo třeba něco odsud. Tak. A podívejte, co se nám tady stane. Já mu tam takhle pošlu kus kůže z této části a když bych vám to teď takto vrátil, tak se podívejte. Vidíte? Tady je trošku svítí moc ty oči, ale já myslím, že je to podstatné, vidíte. On takhle to ještě vypnu a teď to uvidíme možná nejlépe. Vidíme, jak jsme zlikvidovali to znamenko, ještě tam teda kousek zbyl, ale pro tu ilustraci to asi stačí. Vidíme? Tak. Tohle se vážně může hodit. Ta funkce, kterou jsme schopni odstranit, nějakou drobnost, je něco, co se v běžném životě hodí. Přiznám, ten Polar to neumí úplně nejlépe. Jsou softwary i zadarmo, které vám tohleto provedou s nás, ale když už si hrajeme s Polarem, je dobré to zmínit. Ale když tedy ještě bychom zkoumali tuto funkci heal, tedy vyčistit nebo odstranit, tak tady si všimneme funkce clone, tedy klonovat. A mě to nedalo a řekl jsem, že to vyzkouším tedy nejen na tváři a zapnul jsem to v případě téhleté fotky. Ono to funguje zase zcela tak, jak bychom čekali. Tedy dáme tady tu funkci remove spot clone. A klonovat znamená, že vlastně jenom jak si přeneseme někam to, co bude označeno v tom druhém kolečku. Tak teď kus nebe asi nechcem. Ale co kdybyste třeba chtěli takto přenésti sem ten snop? Co myslíte? Nebo ten balík se slámou? No tak to vlastně vůbec nevypadá bídně. Co myslíte? Takhle ho tady máme a ještě tady můžeme nastavit tuhletu vlastně jakési zjemnění toho okolí, aby to nebylo tak do očí bijící. Pardon, teď jsem tady vypnul, dal opacity, to znamená průhlednost. Tak, no co myslíte? Zase, když vám to takhle vrátím, aby zmizely ty kroužky, tak kdybychom si s tím chtěli hrát i víc, tak bychom dokázali asi víc, ale tak na první pohled to vlastně vůbec nevypadá špatně. Čili jsme schopni klonovat si různé předměty. Ještě to možná ukážu blesku rychle. Jednou jsme tedy dosti nečekaně chceme-li klonovat v záložce retouch, tedy retuš. Tady máme heal, to nechceme, chceme klonovat, clone. A máme tady takto dvě kolečka, jejíž velikost si zvětšíme a zmenšíme touhletou jaksi potažením šipky a to, kam potom ta věc povede, tam se nám to naklonuje, přičemž zde ještě můžeme regulovat jaksi stupeň rozostření pozadí, aby ta hranice mezi trávou nebyla tak velká, tak to tak jako zase jenom velmi narychlo provedeme, no a vidíte, že to opět věru nevypadá úplně špatně. A kdybyste snad ještě chtěli klonovat víc, tak tadyhle můžeme tím pluskem přidat ještě další klonovací razítko. Jenom si nezapomeňte zase tady s tou heal předsvaknout na clone. Tak. A tady zase vesele můžeme namnožit ještě tohle. Tady trošku zjemníme to okolí. No a když teď tak to do toho klikneme, tak vidíte, že se nám tady množí balíky se slámou. Znovu. Šlo by to udělat lépe, ale za těch pár vteřin myslím, že to je výsledek celkem dobrý. A navíc z praxe klonování je něco, co opravdu se vám může hodit, stejně jako to bodové retušování. Čili hrajte si, zkoušejte, věřte mi, že u těch cestovatelských fotek je ideální se tomuhle tomu vyhnout. Prosím, jasně, kdybychom třeba tady ještě chtěli dámě zaretušovat
zaretušovat její vrásky, tak se dostaneme do zcela absurdní zóny, čili prosím, neblbněme s tím příliš, ale vězme, že pro takovou tu rychlou, lehkou pomoc, třeba kamarádce, která si říká, že se trošku špatně vyspala, což není případ této dámy, nám tohleto lehké vyhlazení pleti a rozsvícení očí může pomoct. Tak, díky moc, pojďme si hrát zase do dalšího dílu a děkuji za pozornost u kapitolky o retušování. Honza Rybář.